Ještě než začne tohle video, tak bych vám chtěla říct, že mám svoje úplně nový vlastní webový stránky, který si najdete dole v popisku videa a mám tam i sekci bazárek, kde si vlastně můžete koupit moje staré oblečení, věci, které jsem rozbalovala ve videích, včetně těchto dvou hůlek, takže pokud se vám budou líbit, tak dole v popisku videa si je najdete. Ahoj všichni, já jsem u dnešního videa, ve kterém se společně rozbalíme dvě tyhle nové Harry Potter hůlky, což je vlastně profesorská série. A ještě než se dostanu úplně všemu tomuhle, tak za prvý bych chtěla říct, že je asi 11 hodin večer, takže pardon, že vypadám tak, jak vypadám, ale já jsem tak strašně nadšená z té věci, že prostě to video musím natočit ještě dnes. Za druhý je tady tahleta židle, protože naposledy se tady točilo video s bráchou na kanál Tom a Lea, takže tady prostě je prázdná židle. A další věc, už jdeme rozebírat rovnou ty hůlky, takže si dáme intro a jdeme na to. Nevěřím, nejsi špatná, máš na to, jsi odvážná, nechte už jí být takovou. Takže tyhle ty hůlky, já vám o nich povím všechno, co vlastně mám teďka v hlavě. Za prvý, já jsem si je teda koupila s tím, že jsem si myslela, že to jsou všeobecně hůlky, ale zjistila jsem potom teda, že se tady píše Professor Series, což je prostě profesorská série v češtině. A jsou to takovýhle hůlky, které stojí 500 korun jedna. A teď teda se dostáváme k té části, kdy já vím, za prvý teda, že na mým kanálu jsou strašně oblíbený videa s Harrym Potterem, protože všichni hrozně moc zbožňujete Harryho Pottera, já taky, a je to fakt super prostě dělat videa pro vás, kteří ty věci milujete, zároveň i já, takže prostě je to win-win, chápete? A za druhý vím, že většina z vás tady, co tu je, neříkám všichni, protože jsou tady někteří starší, ale většina z vás, ti mladší, kteří prostě byste si tohle z toho byste někde viděli na internetu, prostě někde na fotce, někdo by vám to ukázal, tak byste si to přáli, ale vím, že nemůžete si to pořídit, protože spousta z vás třeba 500 korun je vaše měsíční kapesné, takže si za to koupíte něco jiného. Nebo někdo z vás nedostává kapesné vůbec, což znamená, že tohle třeba vám rodiče nikdy nekoupí, ale vy stejně jste zvědaví, jak to vypadá a co v tom vlastně je. Takže z tohoto z toho důvodu já jsem pořídila rovnou dvě a rovnou říkám, hodím to na video, protože bývala bych si koupila jednu a otevřela bych si jen tak pro sebe pro radost, ale když už teda vím, že o to máte zájem, tak jsem teda koupila dvě. Jak jsem říkala, stála 499 korun jedna a je to docela hodně, ale je to hůlka a moje pravá Hermione hůlka stála 999, mám pocit, nebo 1099, jedno z toho, takže 500 korun ještě v pořádku za tohleto, tak uvidíme vůbec, jak to bude vypadat, co to bude a jdeme rovnou rozbalovat. Takže rozbalíme si tu, kterou tady mám před sebou jako první. Tak já to tady takhle opatrně teda rozstřihnu. Tak. Jdeme se tam teda podívat. A wow, lala, vypadá to luxusně v takovýhle krásný Harry Potter krabičce. Tady se můžete podívat na detaily, takhle teda vypadá ze stran, vypadá to opravdu nádherně. A otevírá se asi jen tak, prostě tady ho takhle vezmete. Otevřete, máme tam, a myslím si, že možná teď už bude odhalení, takže se tam jdeme podívat, vytáhnout to. Wow, takže to bylo odhalení okamžitě, ani přesto nebyla žádná folie, i když je to dobře, protože plasty navíc, ale třeba nějaký, nevím, hadříček nebo něco, nevadí. Teď už chápu, proč tahle stojí 500 a tam ta stála 1000, protože tam ta má originální vlastně kartonovou krabičku i s takovým jako velvet, prostě takovým hezkým, no. To tady dneska nerozebíráme, takže první, co tady na nás teda vypadne, je tohle a hned pod tím je tohle, takže my si prvně rozbalíme tu hůlku. Já absolutně nejsem znalec hůlek, jo. Absolutně nevím prostě, co ty hůlky jako čí jsou a tak, ale rozhodně vím, že můžou být kvalitnější než taková guma. Každopádně, tahle hůlka je z gumy, celkem lehká, ta, co mám moji hůlku Hermiony, ta je opravdu těžká a vůbec nevím, z čeho je, ale je prostě těžká. Takže toho stojí takový lehoučky a teď jdeme zjistit, koho je Horác.
Takže v tomto případě my máme hulku Horácia Křiklana. Ne úplně můj oblíbený teda herec, no herec, moje oblíbená postava. Ale je mi to asi jedno, protože mě je to fakt jedno. Kdyby šlo o studentský, tak rozhodně bych to řešila víc. No, takže vy to nevidíte, já vám to samozřejmě ukážu. Jen se bojím, že mi vypadne ta hůlka, takže až se to někde vystavíte, tak to bude vypadat takhle. Tadyhle máme přesýpací hodiny, je tady napsáno Horácio Křiklan, akorát v angličtině. A hůlka samozřejmě a zezadu je takovýhle Hogwarts logo, což je cute, takže to je jako, to je cute. 500 korun. Utratila bych to za něco asi lepšího. Rozhodně, kdyby to byla věc, kterou bych věděla, že kupuju, ano, hůlku Horácia, tak bych ji v životě nekoupila. Ale když je to surprise a já miluju surprise a vím, že i vy všichni milujete surprise, ale prostě Harryho Pottera, tak to muselo být, takže já ještě nevím, jestli si ji nechám, nebo jestli prostě... Ale tohle z toho videa, jak jsem říkala, není o mně, ale je hlavně o vás, abyste viděli teda, co v tom všem je. Takže máme tady takhle druhý balíček, který můžete vidět ty profesory. A já bych sem hrozně chtěla hůlku Minervy McGonagallový, protože ta má vepředu takhle jako kočičku. Já miluju kočičky, takže to by bylo fajný, ale jestli tam nebude, tak se nebudu zlobit. Teď mě tak jako napadla taky jedna věc, že vlastně ani toho, co to není moje vlastní štěstí, řekněme, protože já jsem si nemohla vybrat ten balíček. Nemohla jsem prostě jít v obchodě a nemohla jsem šáhnout a říct, tenhle ten beru, ale jelikož jsem to objednávala online a v tom knihkupectví jsem se to byla vyzvednout, tak oni mi to vybrali, což znamená, že to ani není můj luck, moje štěstí. Třeba u toho se těší. Třeba by to všechno dopadlo jinak, kdybych si to vybírala já. And let's see who's inside. Wow, this is fancy. A tohle je... Vůbec nevím kdo. Ještě, že tady máme ten obal. Alastor Moody, oh wow. Když jsem byla mladší, tak jsem vlastně vůbec nechápala tu zápletku s Alastorem a vůbec jsem nevěděla, jestli je teda nakonec hodný nebo zlej. Asi se mi líbí víc než ta předtím. Ty hůlky nejsou úplně můj šálek kávy. Teď přemýšlím, že bych možná je mohla dát zpátky originál do těch krabiček a třeba si je někde schovat prostě mezi ty svoje Harry Potter věci, ale nemít je vyndaný. Jo, ta hasta tam teda sedí víc než ta první, protože je mnohem tlustší. Takže takhle to bude vypadat někde vystavený. Kdo jste fanoušek Harryho Pottera víc než já? V podstatě já mám ráda Harryho Pottera, ale já mám ráda hranýho Harryho Pottera. Já jsem ani nepřečetla všechny díly vlastně knížky, takže řekněme, že já jsem spíš na tu hranou verzi, ale zase úplně tak nějak... Nejsem na celkově Harry Potter merch, na všechny věci, ale já si vybírám konkrétně třeba jako kolej si vybírám Gryffindor, i přestože testy mi vyšly různě, hlavně mi vyšel Hufflepuff, párkrát Gryffindor, párkrát i Nebelvír, párkrát i Zmiozel, ten ne. Co to říkám? Ale moje nejoblíbenější postava je Hermiona a kdybych si měla vybrat merch, tak prvně vždycky sáhnu po Hermioně, pak bych si vzala nějaký takový ty zvířecí merče. Já mám třeba z přímo Harry Potter studií takový tričko plný jenom těch nestvůr z Harryho Pottera. A pak samozřejmě Harry, Ron, Lenka a takhle tyhle jsou hlavnější, ale nejvíc vždycky sbírám prostě Nebelvír a Hermionu. Takže tyhle dvě věci jsou pro mě takový úplně nope. Ale jsem ráda, že jste je mohli v dnešním videu vidět. A tohle je vlastně úplně všechno z dnešního videa. Zkuste si vybrat, která hůlka by se vám líbila víc, jestli tahle nebo tahle. A teď už se mějte krásně, uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.